Dobrý den, já se jmenuji Kateřina Číšková, je mi 17 let a jsem z Pardubic. Ráda hraji na klavír, zpívám nebo se věnuju nějakému sportu a studuji druhý ročník gymnázia Josefa Resla v Chrudimi. Pro soutěž, která letí, vám zaspívám píseň Lásko do níž dešina, původně od skupiny Black Sabbath. Jako druhou píseň pro soutěž, která letí, zaspívám Anděl.